O, jde to sem? Ne, ne. Já jsem doma. Zdravím vás lidi, já jsem Xaver a vítám vás u 48. dílu ze série Xaver hraje Minecraft. A teď už jsme konečně po 3 měsících v klasickém Let's Play. Protože kdo jste neviděli, tak já jsem hrál Skyblock, tak mám tady nahoru vpravo a vyhodím kartu. A Skyblock byl úžasná věc a v rámci toho, že jsme hráli Skyblock, tak bych určitě zašel do Strongholdu a tam jsem si udělal něco jako portál. Ale teďka se musím trošku zorientovat, přece jenom fakt 3 měsíce jsem to tady nehrál, tak se musím tady podívat, co tady je. Takže je tady moje království Čestek, který musí zmizet. Opravdu musí, takže tohle to bude někdy práce na Twitchi, kde jsem taky začal působit díky Skyblocku. A co tady? Jo, tady mě vlastně unesl, že jo, ten, já nevím, takový ten zlej Steve, že jo, z toho stromu po mě házel enderperlu. Jo, takže tady nemáme dodělanou střechu, já se ještě kouknu, jak to tady vlastně vypadá. Co bude potřeba udělat. Takže tady koukám, taky to není dodělaný. Tady to bude chtít nějakou střechu, nějak to tady uzavřít. A v jaký vejšce bychom to mohli uzavřít? Ono by bylo fajn tady dát tu hlínu. Ale tady bychom to tak jako mohli nechat rovný. Takže asi možná na základě toho by ta hlína mohla být až k tomu, takže tady pocit bychom to mohli uzavřít. Dobrý, já teďka jenom přemýšlím nahlas, jo, tady to taky nemáme vůbec dodělaný. Tady jsme chtěli něco jako basketbalové hřiště, že jo, nebo co takovýho třeba udělat. Nebo uvidíme, kolik toho prostoru tady vznikne. Tohle co taky musí jít pryč. No, práce je tady hodně teda. A to asi nedám, že jo. Op, nedám. Nevadí. Tak se koukneme ještě, jak tady by to možná něco chtělo. To ještě promyslím, nebo určitě mi můžete něco poradit, tady nějaký shulker box. Těch shulkerů si pamatuju, taky se nemýval moc, takže to taky bude jedna z dalších náplní. To ale popravdě už ani nevím, co tady bylo a nebylo. Ale vypadá to, že ložnici máme i nějak tak jako udělanou, takže už nám chybí jenom ten strop. Takže budeme potřebovat tuhle tu divnou vlnu. A máme ji? Ne. Já ji tady nemám. Mám tady beton, tak ten si můžu vzít. Jo, já se fakt musím trošku zorientovat, co tady a není. Tady není nic, tam se něco jako pracovna pro youtubera, jasný. Nebo pod pokojík a takový věci. Ty tam počítač vypadá dobře, to jsme udělali pěkně. Jo, zelený plátno natáčecí. Fajn, super. Takže tohle by byl hořešek, nic víc tady není, že jo, vlastně. Po schodech nepůjdeme, dáme si výtah, jestli funguje výtah. Jo. Výtah funguje. Jo, tady máme zvířata. Jo, jinak lidi, nevím. Musím se na to pak kouknout, po určitě Vánoce uděláme, ale už nemám klasický svůj rozčepek. Mně se líbí ten klasičtější glowstone a teďka mám Optifine, jestli se nepletu. Jo, mám Optifine 14.2 teďka hraju a myslím si, že to sklo vypadá super, vlastně víceméně to bylo kvůli glowstoneu, který jsem se rozhodl, že chci mít radši ten klasický. Je tady dost světla. Bláho, očkejte, sky a blok, jo, jasný blok 10, 9, 10, 13, 9, jo, světle tady dost, jen to vypadá docela tmavě teda. Jo, ale ta kuchyň se nám fakt jako povedla, ten masakr. Tady akorát ta zvýšený strop, možná tohle to se mi nelíbí. To možná, jestli bych nedotěl, i když ne, ono je to zase tak jako hezký, že to ohraničuje tu kuchyň. Takže takový celý světlý. Možná se nad tím s tím stropem ještě zamyslím. A jinak ta kuchyň vypadá masakrálně, jako to se mi hodně líbí, to se nám povedlo. Jo, ale vlastně já už vidím, co je tady jinak. Já ty balíčky chci určitě, protože
protože upravujou, že jo, ty listy a ty vypadají luxusně potom. Nevím, co všechno se změní. Sklo vypadá, že je furt stejný s Optifyman, což je úplně v pohodě. Takže jestli se nepletu, tak se mění tohle a pak teda ten glowstone, který se mi asi líbit, ale nebude. Protože přesně, no, teďka je takovejhle, to většině, to asi je hezčí v tom původním. Takže svůj Optifine budu trošku měnit a ten glowstone budu rušit. Ale ty listy se mi prostě líbí, to chci. Ty listy se mi prostě líbí, taková ta rozmanitost, že to není prostě kostka, že to je fakt jako kus listí. Jinak obývá vypadá suprově. Možná budeme měnit trošku nějaký ty v obrazy, případně zkusím zjistit, jestli se dají dát nějaký vlastní obrazy. Co tady dělá kráva? Já, ty máš teďka ty smutnější očička, viď? Koukně na mě, no, já takový ty velký. Kráva tady nemá co dělat. Knihy. Tady tom se budu muset taky asi trošku nějak předělat, úplně se mi to už nehodí. To je takový zajímavý, i když, no. Popřemýšlím, možná bych to udělal něco jako takovou věžičku. Ještě budou takový myšlenky za kamerou určitě. Tady je co? Jo, tady máme. Jo, železa je dost. Jo, pod náma jsou ty krávy. Je jasný. Takže to je technická místnost. AFK farma. Hele, tady chybí nějaký blok a to se mi vůbec nelíbí. Jo, tady máme připravený na různé farmy. Tak tohle jo, tam se hustý, tam je skladiště. Jo, my tady máme těch tisíce krav. Tak to je krásný. Jak jsme na tom? Jo, něco tu máme. Tak otestujeme, jak to vlastně funguje, ne? Jestli se to laguje, nelaguje. Koukám ale, že vybíhají ven. Že si nám dopředu asi jenom ty skleněný a zbytek budu muset dát do nějakého klasického bloku. Protože to sklo je nepraktický, jak koukám, vybugovávají se ven. Mám u sebe krumpáč, to je škoda. To je jedno, ale chtěli jsme zkusit kravičky nakrmit, jestli to vlastně všechno funguje tak, jak má, a jestli si to pamatujeme. Jo. A tohle je super. Prostě člověk jenom krmí krávy a ono je pak hodně na tom jednom místě. To jsou to divný partikly, co to je? Mňoukání, šplouchání. To je hrozný, otravný zvuk docela. 51, tyho kůže, jako tady jsme hodně dobře obstaraný. Akorát ty krávy hodně řvou teda. Což se mi vůbec nelíbí, což bychom se mohli na to kouknout, že nehrá ani hudba. A měla by hrát, to jedno. A přátelské stvoření teda dáme slabší. Jo, už to tady neřve. Tak, koukneme na naše skladiště. O, tady jsou další aha. Shulker boxy. Jo, to je ten. No, jak na to koukám, jako já si budu muset s těma. O, tady máme. To taky budeme trošku předělávat. Musíme ještě využít toho, že jsme v té 14 jedničce, 14 dvojce, kde se půjde udělat to ultimátní brnění. A pak budeme muset přestoupit na něco. No jo, to skladiště je úplně luxusní. No nic, takže víme, jak jsme na tom. A já teda chci tyhle ty bloky. Glowstone máme, pak budu chtít plot březovej. A 4 zlatý bloky. 4.
A ten prostě tak z nostalgie a protože jsme to hráli. Už taky jako natáčí nějakou chvilku, takže dneska je spíš takový rozkoukávající díl. Jo, to je taky pěkný. Tady mě napadla další ještě jedna věc, ale na to budu potřebovat bambus. Jo, ten Nether. A jinak jako lidi, já budu Nether nechávat vygenerovávat úplně znova. Jediný, a to se asi na mě nikdo snad zlobit nebude. A nebo to necháme tak, jak je. Uvidíme, a Nether bych si chtěl asi vygenerovat celý znova. Ale nechci stavět tu gold farmu znova. Tak tu jedinou bych zachoval. Ale Nether pak z 1.15 jsem chtěl vygenerovat úplně celý znova, a to proto, že budou nový biomy. Jo, jako bude to strašně rozmanitý a velký, a hlavně už teďka ani nevím, kde ty portály, jak co vede. To si budu muset zaznamenat. A já momentálně chci do endu a fakt netuším ani kam mám jít, jak jsem tady neudělal ani ty rozcesníky. Takže ani end jako nebudeme nějak upravovat, dělat. End prostě zůstane takhle teďka, jak je rozdělaný. A jenom si zapíšu souřadnice těch portálů, který si budu muset udělat znova. Jo, tak jsem dobře. Tak jsem dobře, jsem přesně tam, kde jsem chtěl být. A ještě by mě teda hodně zajímalo, jestli v téhle verzi funguje ten světle šedý nechci. Pískovec, písek. Pošleme tam 10 písků, jestli to vůbec ještě funguje tak, jak má. A nebo jestli nám ten bug už zrušili. A pak to musím ověřit, jak se to bude fungovat v těch novějších. Tak, máme tam takhle 10 písků. A já bych pak ten strop mohl udělat z toho, ne z vlny, ale tady z tohohle potom, tak počkat, tak to já si to ale rovnou asi vemu, ten materiál, jestli ho tady mám. Ne. Nemám. Z tohohle jsem to chtěl dělat. To a každý by tady měl mít tu svoji brinku, ne? Nemá, dobrý, tak to když pak nechám za kamerou, protože ta vlna je taková moc okázalá a ten by byl takový hladší možná. No i zkouknem do endu. Tady nemáme achievementy. Jo, jinak koukám, že 20 mám, takže to úplně v pohodě. Tohle to funguje. Jo, krát, já jsem blbej, já jsem to chtěl. Ne tady, ale v tom overloadu se to udělat, to je jedno. Tak já se tam proběhnu ještě jednou, ale stejně, chtěl jsem se tak jako podívat. Připomenout si ten svět. A tom blázninovinu. No. Jo, máme tady hodně práce, už mám plno projektů vymyšlených, co bych chtěl dělat. Jo, já jsem tady znova. A já jsem si to nevzal, ale ještě se na to teda kouknem. Takže prosím do skladu. Jestli by to nebylo lepší. Já to mám cementový jenom. Nevadí. Stejně jsem si nevzal vodu, teďka jak nad tím přemýšlím. Tak a koukneme na vlnu. Vlnu máme tady. A stejně to nemáme. Takže buď budu dělat tu vlnu, nebo to udělám z tohohle. No nic, já teďka udělám teda menší střih, já si tady udělám beton a udělám, aby byl den a vozu se teda za chviličku. No, tak jak jsem řekl, střechu jsem teda udělal z toho betonu. Přišlo mi to i lepší, protože by to mělo stejnou strukturu, jak tady ten koberec a vypadalo to zvláštně. A hezky tady zapadnou tyhle ty lampy, takže je to úplně super.
Tak. Furt říkám tak. A já teďka se ještě teda vrátím zpátky do toho nedru. A uděláme si tam tu kašnu, protože bychom na to pak za chvilku zapomněli. Takže cestu už jsme si teda našli a správnou, takže já se tam jenom doběhnu, uděláme tam ten portál. No. Já to tady stejně budu časem předělávat, protože tady budu chtít takhle rovnou podlahu. Takže já si tu studnu. Ano, dalo by se to říct jako studnu, asi dám tady. A asi to jako nechci nějak jako přehánět. Jo. Tady prostě takhle si udělám teďka místo. Nechám tady takhle jako tuhle tu zeď, takže tady takhle to vykopu. Udělám se tady na to místo a uděláme studnu. Místo máme teda připravený. A jak vidíte, je tady hodně těch zelených a popraskaných. A já bych to chtěl nějak tak zachovat, takže zatím to jako nahážu těma zdravýma. A ono to jako ne vždycky bude vypadat blbě, jo. Ale samozřejmě tady už pak to bude působit hodně jakoby čistě. Takže to bude muset pak upravit, ale zatím teda jakoby to tady nahážu takhle. Jo, tady takhle střecha. Hlavně taky doufám, že jich budeme mít dost. Takže to místo muselo být fakt jako velký docela. A začínám se fakt jako obávat, že nám jako dost rapidně dochází teda tyhle ty bloky. Takže bychom se ještě vrhnul na to, že bych se teďka tady vzal. A víceméně tady by mohla končit ta studna, což je špatně, takže mě bude končit tady. Jo. Nejprve já si to teda chci nějak jako rozměřit, jo. Takže tady. Což bude znamenat, že blok se takhle bude zlepený. Nahoře teda vypadá. Mám to tady takový trošku rozkopanější, přiznávám.
Snad máme, no, zatím si to nechám. Tady takhle tu cestu. A jak to uděláme? Asi by to chtělo ten okraj tady zvýšit. A tady dát nejlíp nějaký slep. Asi bys tam dal andezit. Nevím, jestli ho mám někde využitej. Ale takhle by se asi využil naplno. Co myslíte? Co tady je? Tady uděláme strop. Ten bychom mohli udělat asi bílej. Na to už budeme mít málo toho. Já přemýšlím, jestli tohle je potřeba teďka ukazovat na kameru, ale asi si myslím, že taky ne. Že už ten díl natáčím a už tady tolik těch informací, že to asi nemá smysl. Tady možná bychom to mohli dotáhnout, ať to vypadá trošku líp. A tady to uděláme podobným stylem, jako je to tady. Jak je to široký. Tři bloky. Tak to tady takhle uděláme. A dáme tady raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, možná světel. Mám tři, uvidím. Udělám tady ten strop a oběžím to všude okolo a připravím si materiály a doděláme teda tu střechu. No, máme to tady připravený, teďka už tady uděláme jenom teda tady tuhle tu věcičku. A třeba tady, když se mi to tak jako hezky povedlo, by jsem tady občas chtěl udělat takovouhle jednu věc. Viděl jsem to u Wolfa a je to úplně geniální, že jo? Je to taková ta ventilace, buď je to ventilace nebo klimatizace, takže tady ještě takový dvě ještě udělám a vypadá to náramně. Pak musíme vymyslet, jestli nějak osvětlovat ty okraje, nebo snad dáme bílý sklo, nebo jestli na to taky dáme třeba koleje, nebo něco takového, aby se nám tam nic nespawnovalo. Tak, tady musíme takhle trošku opatrněji, protože jenom jsou tady díry. Tak, už se to nevejde. Tak, tady takhle pouteču. A víceméně jako, nechce se mi to stříhat, jo, furt, ale tady už není ani co dělat. Takže jsem to chtěl tady tak jako názorně ukázat. To se mi nepovedlo. Takže to je pryč. To je jediná taková nevýhoda toho. Takže tady takhle uděláme celou tu plochu. Možná víceméně tady v těch místech, že mám ten pokoj. A je tam i ta televize potom dole. Takže bych třeba tady v těch místech udělal něco jako anténu. Jsem na tom? Jsem. Takže třeba takhle. A třeba tady takhle do kříž. Takovouhle jakoby anténu. A tady třeba uděláme ten kolotoček. Jsem tomu rád nazýval. Tu ventilaci. Jo, ještě musíme jednou. Jsem mohl už tři materiály, to je jedno. Čtyři už mi nezabijou. Jo, a myslím, že to vypadá úplně super. Takže já tady teďka si stoupnu třeba tady do rohu. Budu mířit tamhle ten roh a doděláme tady celou tu střechu. Jsem slabým, pro vás je to chvilička. Pro mě to bylo docela dost velká makačka, nakonec jsem tady dal tlačítka. Doufám, to si pak ověříme, ale myslím si, že se na tom nemůžou pak spawnout žádný příšery. Teď jenom koukám. Ne, to jsou přivázané. Čemu jsou přivázaný? No, řekl bych, že jsou přivázaný, že ty už tam byly. Hej, jestli tam náhodou není ten obchodník. Takže tady tam si bychom měli teda hotový. A my budeme muset pak vymyslet, co tady s tímhle s tím. To si nechám asi do příště. Jestli to vyložím jenom tím betonem, což bych asi mohl. Já vím, že on to bude takhle vysoký. Tak jestli to tady dohážu tímhle s těmhle slebama, nebo vymyslím, co tady s tím. Nebo jestli tady bude oblok vyšší. Tady bych sem pak si chtěl dát nějaký plot, aby jsem z toho nespadnul. Hrozně to tady bude nějaký propojení na to a tady jsem chtěl tu věžičku teoreticky. Takovou rozhledničku si tady udělat.
což by bylo strašně fajn. Jinak jsem koukal, tady se blbě generujou chunky, takže tohle co se bude dělat za kamerou asi, aby to jen tak jako hezky vypadalo. Takže spíše na Twitchi, můžete se těšit. Na Twitchi budeme toho dělat dost. A uvidíme, popřemýšlím, co tady s tímhle s tím. Rozhodně tady přijde ještě bazén a takové věci, ale teďka ještě v rychlosti, to už fakt jdeme jenom v rychlosti. Tady ještě takhle nahážu tu hlínu, to jsem vlastně chtěl udělat taky. Tak, tady hezky, ať se to rozroste, tohle nechci, fuj. Tak, tady musíme zachovat. Ale já nevím, jestli to chceme tu hlínu až k tomu. Ale jo, jako prostě mi se tady líbí, že jo, ta travnatá plocha. Takže rozhodně to může být třeba takhle, že jo, udělaný. Proč ne? Teoreticky to může být takhle. Myslím, že to vypadá dobře. Tak jo, tady taky přijdou pak nějaký ploty. Nebo z černých sklo, ať je to stejný. Ještě tady přemýšlím o nějakém přesahu. Ale to už jsou takové věci, co bych si nechal do dalšího dílu. Já bych řekl, že dnešní díl pojmenujeme návrat. Návrat k našemu baráku a dostavění. Víceméně je dostavený. Tam, že není ta... Ježišmarja. Že tady není ta věžička. A že tam není ta střížka, si myslím, že neznamená nic, ale řekl bych, že je to normálně dostavený. Řekl bych, že ta střecha je fakt jako hodně pěkná, že ta se mi povedla, inspirovaná teda Wolfem. A tady bychom si mohli dát třeba takový jako žebřík, že člověk, ať se taky dostane na tu střechu, ať tady nemá takovouhle vohavnost. Tak jo lidi, já si myslím, že bychom to mohli dneska teda ukončit. Já si doběhnu na takovýto hezký místo, kde bych chtěl začínat a končit. A časem možná budeme muset přemístit tu budu. Ale to je všechno, jak říkám, všechno plány do budoucna. Já jsem z toho teďka jak výřikové vidění, protože konečně tady máme něco hezkého a strašně mě to baví. Tak jo lidi, já děkuju moc za zhlídnutí. Doufám, že se vám tento návratový díl líbil. Ano, musím se trošku zorientovat a budeme tvořit a tvořit a tvořit v příštím díle. Asi si ale odpočinu od tohohle a budeme řešit tamhle vesničany. A pak asi si uděláme world tour, aby jsme věděli, co tady vlastně máme, nemáme a začneme plánovat. Tak jo lidi, děkuju moc, já jsem si to moc užil, doufám, že vy taky a u dalších videí zatím ahoj.